Drak má rád masáž, má rád drak masáž nohou. A potom. Jenom. Ale zvládáš to skvěle. Ukážu ti nám teďka teďka. Co kdybychom mě za něco vyměnili? Víc masáže. Masáž tlapek. Masáž Tady pak umí dáček chodit oheň. Vidím dým, ale... On řekl. Máme takovou jednu hezkou věc. Je to dáčí, tak? Ne? A ani lepší dáčí, tak? Že drak chce někoho, kdo by ho masíroval, někoho, kdo by to s ním zůstal. Tak může drak jít s námi a zůstat s námi v našem království. No. On chce někoho hezkýho. Podívej, to musíme dělat. Dávat za uškama. Chce drak podrbat? Pokud se na tebe někdo nezabírá. Jsem to pořád. To bylo 20. Drak chce něco špitivýho?